Sary byl oficiálně jmenovaný jako nový trenér Juventusu, ale jak by mohl vypadat tým pod jeho vedením, to si povíme v dnešním videu. Zároveň si odkryjeme, jaký rozestavení by Sary měl praktikovat, jaké v něm využije hráče, kde potřebuje posílit, jaká bude pozice Ronalda, no a jaký přestupy bych mu doporučil já. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football TV. Začneme tím, zda Sarriho považuji za správnou volbu na pozici manažera Juventus. Z mýho pohledu to není úplně jednoznačný, protože zpětně hodnotím jeho působení v Chelsea jako mírně pozitivní. Skončil třetí za dvojicí Liverpool Manchester City, který byli zkrátka nedosažitelný a těžko se dali chytat, ale na druhou stranu výkony i výsledky Manchester United nebo Arsenalu to Sarri hodně ulehčili, zvlášť v závěru sezóny dostal tu top 4 prakticky zadarmo a pokud se budeme bavit o Tottenhamu v závěru sezóny čistě v Premier League a vynecháme tu ligu mistrů, kde se dařilo, tak to byl taky absolutně šílený závěr sezony. To znamená, Chelsea to doslova spadlo do klína. Na druhou stranu ale dokázal vyhrát Evropskou ligu, což v kombinaci s bojem do poslední minuty v Premier League je určitě náročný, takže jeho působení v Chelsea hodnotím spíše pozitivně, i když od skvělého angažmá to mělo určitě daleko. Zároveň vítězstvím v Evropské lize získal svou první trofej v roli trenéra, takže zlomil další milník ve své kariéře. Na druhou stranu byl Sary velice úspěšný v Neapoli, žádnou trofej tam sice nezískal, ale jako jediný dokázal pronásledovat Juventus a přestože mu to ani jednou nevyšlo, tak Neapol hrála velice pohledný fotbal a s kádrem, který měl k dispozici, dokázal mnohem víc než se očekávalo. To znamená, přestože v Chelsea dokázal získat trofej, tak mám v Neapoli minimálně z mého pohledu hodnotím mnohem výš, protože ten kádr zkrátka nebyl na takový úrovni. A v momentě, kdy Neapol přebíral, tak už vůbec ne. A tam absolutně, ale absolutně nikdo nečekal v momentě, kdy Sady přebíral Neapol, že by měli vyhrát titul. Oni dokonce nebyli ani v pozici na Ligu mistrů, na tož, aby se mluvil o titulu. Jo. Nabízí se ale otázka, co Juventus od nového trenéra čeká. Z mého pohledu je odpověď jednoduchá, chtějí vyhrát Ligu V Lize nemá šanci ho překonat, protože během pěti let vyhrál Allegri pětkrát titul, takže tady ani není jako reálně vůbec žádný prostor, jak ten tým posunout výše. On maximálně může udržet lačku, která momentálně je, to znamená, bude dál vyhrávat tituly. A jediný, co bude považováno za velký úspěch, by bylo právě vítězství v Lize mistrů, což nás dostává k otázce, jestli je opravdu Sary tím správným koučem, protože nepochybuji o tom, že na dlouhodobou práci je to správný trenér, který dokáže týmu naordinovat jednak velice pohledný, ale zároveň i úspěšný fotbal, jenže se to více projevuje v těch dlouhodobých soutěžích, jako je právě liga, než naopak v Lize mistrů, kde může rozhodnout jediný zápas. Pokud se podíváme, jak se Sarimu dařilo v Lize mistrů během období, kdy koučoval Neapol, tak to žádný zázrak nebyl. Celkem milionářské soutěži odkoučoval 14 zápasů, z nichž pouhých 5 vyhrál, dvakrát remíz a dokonce sedmkrát odešel jako poražený. V první sezóně Neapol v Champions League nebyla, ve druhé s nimi postoupil do osmi finále, kde ale narazil na Real Madrid, který je vyřadil v součtu obou zápasů 6-2 a o rok později v Saryho poslední sezóně skončili dokonce ve skupině, kde získali během šesti zápasů pohých šest bodů a lepší byl dokonce Shakhtar, který ve stejné skupině skončil druhý a měl jednou tolik bodů než Neapol 12, což je celkem ostuda na kádr, který tehdy Neapol měl. Samozřejmě v porovnání s tou top špičkou je to někde jinde, ale v porovnání se Šaktarem tam by měla být jasná dominance. A díky třetímu místu ve skupině se teda kvalifikovali aspoň do Evropské ligy, ale i zde skončili okamžitě, když je vyřadilo německé Lipsko, takže pohárová Evropa s Arému příliš nepřeje, nebo minimálně nepřála v Neapoli. Teď si to sice vylepšil, když z Chelsea Evropskou ligu vyhrál, ale Přesto nejsem úplně přesvědčený, zda si Juventus vybral správně. Nepochybuji o tom, že Sarri je kvalitní kouč, ale nejsem si úplně jistý, jestli on je ideální trenér pro to, aby vyhrál Ligu mistrů. A ten záměr tam je jasný. Že i vyhrát Ligu mistrů. Ale, jak říkám, to, že ji nevyhrál doteď, neznamená, že ji nemůže vyhrát poprvé v Juventus. Toho nikdy není to pravidlo, že to musíte vyhrát, aby se to potom mohli, mohli vyhrávat znova. Protože ve finále nedává smysl, protože kdyby se to nevyhráli poprvé, tak to pak nemůžete vyhrát nikdy. Chápete mě? No, každopádně pokračujeme a vedení Juventusu už se takhle rozhodlo a já vám ukážu moji variantu, jak bych postavil sestavu Juventusu i s přihlednutím na Sariho herní styl. Co se týče rozestavení, tak zde se ani nemůžeme bavit o ničem jiným než 4-3-3, ale teď bude důležitější, jaké hráče do tohle rozestavení zvolíme. Osobně bych ale příliš změn v kádru nedělal a naopak bych se snažil udržet současný tým, který je z mého pohledu velice silný. Pouze potřebuje několik kosmetických úprav v podobě jednoho až dvou top hráčů. Takže jak jsem říkal, brankáři i obranu bych nechal stejnou. S zažil životní sezónu a chytal skvěle. Na pravém beku je Kancelo, který je pro mě jeden z nejlepších pravých beků na světě. Do stoperské dvojice Bonucci líny bych taky nějakým způsobem nezasahoval a stejně tak post levýho beka by zůstal v moci Alexe Sandra. Defenzívu má z mého pohledu Juventus skvěle a jenom potřeba dát si pozor na to, že oba stopeři stárnou, ale proto je v kádru Rugany, který by měl postupně dostávat stále více šancí. Defenzivní záložník musí být v systému někdo kreativní, aby mohl plnit úkoly registry na což je Pjanic jeden z nejlepších na světě, takže zde se ani nemusíme bavit o nikomu jiném. Už proběhly nějaké spekulace, že by mohl přijít Jorginho a tak dále, ale z mýho pohledu je to zbytečný, protože Pjanic je podle mě dostatečně kvalitní, aby tuhle roli zvládl. Jediný problém možná bude, že v případě jeho zranění není k dispozici typologicky podobný hráč a zároveň ani Pjanič nemůže hrát každý zápas bez odpočinku. Jediný, kdo by zde ze současného kádru mohl nastupovat je Bentancur a na pozici náhradníka by mohl stačit, aby se zbytečně nemusel přivádět nějaký extra další hráč, ale je otázka, jestli on má technické schopnosti na to, aby dokázal také tvořit zloubky. Já si myslím, že měl by mít ale nemám ho tak úplně stoprocentně nasledovaného, jestli by dokázal plnit i tu roli registry starého systému. Každopádně teoreticky je to jedna z variant a do zálohy výše už přijde Remzi, kterému skončila smlouva v Arsenalu a Juventus se teda získal zdarma. Je to běhavý typ hráče, který ho můžeme označit jako box to box, s tím, že dává taky slušný počet gólů a o jeho zařazení do základní sestavy nějakým způsobem asi nejde ani pochybovat. Druhý střední záložník by byl první velký nákup. Nejedná se úplně o hráče, který by dokonale seděl do Saryho herního stylu, ale přesto věřím, že by ho dokázal využít a dostat z něj maximum. Řeč je samozřejmě o Pogbovi, který už prohlásil, že z Manchesteru chce odejít a přirozeně se nabízí jeden z Real Madrid, Juventus a Paříž. Nejvíce by mi dával smysl, kdyby šel do Realu, o čemž už jsem taky dělal video, takže pokud jste neviděli, podívejte se na video, je jestli Pogba nebo Eriksen by měl jí do Reálu, ale na druhou stranu i návrat do Juventusu by nebyl úplně od věci. Jednalo by se přesně o tým hráče, který Juventus potřebuje, kreativní, fyzicky silný a zároveň schopný střelit dvojciferný počet gólů. Krátka rozdílový hráč, který v záloze Juventusu momentálně chybí. V kombinaci s Remzím a Pjaničem by to mohlo dokonale fungovat. Pjanič jako zatažený tvůrce hry, zatímco před ním fyzicky skvěle vybavená dvojice Remzí Pogba a z nich jsou oba dva schopní dávat góly. Velice velice podstatný, ale zároveň je potřeba zásobovat i ostatní ofenzivní hráče kreativními pasy od toho by byl tady taky Pogba. Jo, takže z mýho pohledu by to byla drahá posila, ale vyplatilo by se to, protože je to jeden typový jeden z hráčů, kteří Juventusu chybí a myslím si, že oni obranu i útok mají skvělou, jenom ta záloha trošku skřípe a jedna posila v podobě Remziho je fajn, ale myslím si, že Pogba by to posunul ještě na další level. Na pravé křídlo bych zvolil Douglas e. Kostu, který sice zažil asi nejhorší sezónu kariéry, když za minulý ročník střel pouze jedinou branku, ale několikrát jsem ho viděl hrát, líbil se mi jeho herní projev, pouze do Allegriho fotbalu bez křídel zkrátka tolik nepasoval a samozřejmě nebyl dostatečně efektivní a tak dále. Není to jenom o systému, když dáte jeden gol za celou sezónu je to špatný, ale já osobně mu věřím. Viděl jsem, jak jsem říkal, viděl jsem ho několikrát, viděl jsem ho dokonce i naživo dvakrát a vždycky, když jsem ho viděl, tak byl skvělý. Jo, naopak pod Sarem si myslím, že by mohl rozkvést a být základním stavebním kamenem. Pokud by se mu ale nedařilo, tak tady máme další alternativy na pravý křídlo. Může to být třeba Dybala nebo Bernardesky, ale já osobně bych preferoval Douglase Kostu. Na druhý křídlo by přišla taky moje druhá posila a je to starý známý Sario z, z Neapole, Incině. Na jednu stranu je to hodně Nepravděpodobný přestup, protože Incin je odchovanec z Neapole a fanoušci ho milujou, ale na druhou stranu je mu 28 a už tady bude chtít vyhrát velkou trofej. A znovu spojení se Sarem by ho mohlo reálně přesvědčit, protože Juventus mu zkrátka dokáže zaručit tu trofej, minimálně ligu, kterou nikdy nevyhrál. A teoreticky, i tam může být ta na tý ligy mistrů a na, zároveň oba už se znají, vidí co od sebe očekávat a z mýho pohledu je Insigne absolutně top hráč, který dokáže zápasy rozhodovat prakticky sám, tlačí se do zakončení, ale zároveň je dostatečně kreativní a umí posílat ať už finální přihrávky nebo centry. Minulý rok ho z mýho pohledu Ancelotti zabíjel na pozici stažnějšího útočníka, kde nevyužije celý svůj potenciál, ale pokud by se vrátil zpátky na křídlo, očekávám, že by to byla obrovská posila a rozdílový hráč. Nepřekvapilo by mě ani, kdyby potom v se patřil k jednomu z nejlepších hráčů v Lize. V snad ani není potřeba o ničem diskutovat. Samozřejmě Ronaldo, s tím, že záda by mu kryl talentovaný Mojsekín, a co se týče Ronalda, tak on je možná ten hráč, nebo ne možná, ale on je 100% ten hráč, který Sary mu chyběl v Chelsea. Protože Saryho Chelsea nehrála úplně špatně, ale ve finální třetině hřiště zkrátka jim chyběly ty góly. A v momentě, kdy máš týmu Ronalda, máš zajištěný, že góly budeš dávat. A zároveň i Ronaldovi si myslím, že bude vyhovovat Sary mnohem, mnohem víc než Allegri. Jakože několikanásobně víc, protože bude se hrát ofenzivnější fotbal, Ronaldo bude dávat více gólů. Klidně bych si vsadil na to, že Ronaldo dá následující sezon mě více gólů, než dal v téhle letošní. Pokud jsou na to někde sázky, určitě doporučuju to tam pustit, protože jsem, dalo by se říct, až přesvědčený, že těch gólů střelí víc teďka pod Sarim. A jak teda můžete vidět, nedělal bych v Juventusu nějaký velký změny, ale pouze bych se soustředil na nákup top kvality a okamžitýho vylepšení současného kádru. Jeden střední záložník a jedno křídlo by byly z pohledu Juventusu ideální rozložení. A zároveň by nebylo nějakým způsobem extra rozumný do kádru zasahovat až moc, tak uvidíme, jaký Sary zvolí přístup a zda bude poslouchat to, co má udělat ode mě. Naopak bych z klubu prodal čtveřici Manžukič, Cuadrado, Kedira, Iguain, čímž by se částečně získali prostředky na drahý nákupy Pogby a Insigneho. Každopádně všichni výše zmiňovaní hráči už mají vrchol za sebou a v kádru Juventusu by byli fakt jako nadbyteční. Mandžukic s iguinem by zbytečně zabírali místo talentovaného Mojse Kína, Kedera byl téměř celý rok zraněný a kvalitativně už na to taky nemá. No a co se týče quadráda, tak ten zase na křídlo není dostatečně produktivní už dlouhou dobu. můžeme namítnout, že Douglas taky minulý rok neměl dobrý, ale Quadrádo není produktivní, nebo respektive prakticky ani skoro nikdy nebyl. Navíc na křídle už je čtveřice Incině, Douglas, Dybala, Bernardesky, takže by byl pouze pátý kolo uvozu a i pro něj bude lepší, když půjde někam, kde bude hrát pravidelně. No a jak by vypadala vaše ideální sestava Juventusu? Koho byste koupili a prodali? V komentářích si můžete zahrát na manažera i vy. Tak mě dejte váš pohled na celou situaci. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr, mrkni na náš Gaming Zone a... Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj ahoj.